Jak skladovat tiskové materiály, aby nenavlhaly? Řada tiskových strun, včetně ABS, PLA či nylonu, přirozeně absorbuje vzdušnou vlhkost a zhoršuje tím své vlastnosti. 3D tisk s navlhlým materiálem vede k fatálním pohledovým i strukturním chybám výtisku. Už během průchodu horkou tryskou v takovém případě můžete zaslechnout syčivý či praskavý zvuk. Podívejme se proto na jednoduchý způsob, jak tiskovou strunu udržet hezky v suchu. Výrobci dnes většinou dodávají materiály v ochranném obalu, který brání navlhání materiálu při cestě k zákazníkovi. Ti kvalitní navíc umisťují cívku ve speciálním, neprůsvitném, vzduchotěsném a opakovaně uzavíratelném obalu s pytličkem materiálu pohlcujícím vlhkost. Pytličku je řada druhů, možná je nakonec znáte i z krabic a obalů se spotřební elektronikou. Budete-li do vzduchotěsného obalu cívku se strunou pravidelně vracet a pečlivě zavírat, kdykoliv ji nebudete potřebovat pro 3D tisk, vydrží v kondici déle. Zvlášť máte-li 3D tiskárnu s cívkami ve vlhčím prostředí. Pokud máte materiálů víc a nechcete stále žonglovat se sáčky jejich uzavíráním, ještě pohodlnější je skladovat cívky pohromadě v plastových krabicích. Pro dlouhodobé skladování je vhodné mít krabici co nejtěsnější. Využít můžete například ty vzduchotěsné pro skladování potravin. Pro udržení nízké vlhkosti uvnitř by vám pak měly stačit i pytličky s materiálem absorbujícím vlhkost. Pamatujte ale, že jejich životnost není neomezená. Sám ale tisknu poměrně často a krabici se strunami pravidelně otvírám. Zvolil jsem tak obyčejné krabice z IKEA s větším objemem, do kterých je dobře vidět a vleze se množství cívek různé velikosti. Krabice sice nemají zcela těsné výko, ale tomu se dá pomoci vytištěným přítlačných klipsů. Úplné utěsnění zde ani není nutné, protože při každém otevření se do krabice stejně dostane okolní vlhký vzduch. Je pak ale vhodné pořídit si výkonnější pohlcovač vlhkosti, který po opětovném uzavření rychle sníží vlhkost v krabici a který můžete opakovaně vysušit a znovu použít. Osvědčily se mi vysoušeče Pingy E-Dry L, které mají velkou kapacitu a barevný indikátor vlhkosti. Je-li pohlcující materiál uvnitř už nasáklý a z modré přejde až do růžové barvy, jednoduše zařízení na několik hodin zapojíte do zásuvky, materiál se vysuší a poté můžete zařízení opět vložit do krabice s cívkami. Tento odvlhčovač přitom koupíte levněji než běžnou cívku s materiálem, tedy do 500 korun. Přeji vám hodně povedených výtisků s materiálem v dobré kondici.